Dobrý den. Dobrý den, těší mě paní Zatlokalová. Volali jsme si kvůli teplnému čerpadlu s ústrým KK Solutions. Ano, pojďte dál. Pojďte, ukážu vám, kde máme elektrokotel. Momentálně topíme elektrokotlem s tím, že jsme si říkali, že náklady za elektřinu už jsou v celku vysoké, takže bychom chtěli ušetřit a přemýšlíme nad tím teplným čerpadlem. Teplné čerpadlo je určitě vhodná volba. Zde by se dala umístit vnitřní jednotka teplného čerpadla. Podíváme se venku, kde bychom umístili venkovní jednotku. Systém bychom zachovali stávající. Tak bychom volili teplné čerpadlo s vyšší teplotou potopné vody. Můžeme se potom domluvit, jak vypracujeme cenovou nabídku, kolik by byly dotace pro vás. Teplné čerpadlo navrhuji umístit sem. Bylo by to kousek od technické místnosti, kde bychom mohli elegantně projít s tím potrubím skrz fasádu domu. Hlučnosti toho čerpadla, není to moc hlučné, až to bude blízko domu, nebude mě to rušit. Co se týká hlučnosti, tak dneska ty teplné čerpadla jsou opravdu už tichá. Mohu vám ukázat ukázku z našich realizací, jak by to třeba vypadalo přibližně u vás doma. Nabídku vám zpracuji během dnešního dne. Já moc krát děkuju. Taky. Tak uděláme průraz tady v rohu na chladivový potrubí a sundáme elektrokotel a namontujeme vnitřní jednotku teplného čerpadla.
tepelné čerpadlo máme nainstalované. Trvalo nám to 5 hodin. Jsou tady ještě nějaké nedodělky, které přijedeme dodělat zítra. Nicméně zákazník už má funkční tepelné čerpadlo, se kterým dneska může topit. Jsme u vnitřní jednotky tepelného čerpadla. Tepelné čerpadlo právě topí, máme nastavený na 50 stupňů, radiátory jsou vychladlý za celý den. To znamená, že požadavek na topení je velký. Tepelné čerpadlo by mělo jít na maximální výkon. Můžeme se podívat ven, jak je tepelné čerpadlo hlučné. Stojíme před tepelným čerpadlem. Můžete si poslechnout, že tepelné čerpadlo nejde slyšet. Máme mikrofon. Když dáme metr od toho ve směru vrtule, naprostý ticho.